Ahoj, tady Lucka, vítejte u dalšího videa. Dnešní vlog bude bazárek, workout, přespávačka s yoga gangem v hotelu. No, myslím si, že to bude zajímavý, takže pojďte se mnou strávit víkend. Tak máme naložený celý auto a jedeme na bazar. Už se to tady ani nevejde, ale naštěstí mamka má větší auto než já, protože do Míky bychom to nedarvali. No, máme tady věci jenom my s Lindou. A je toho tolik. Takže jsem zvědavá, jak to všechno dáme na štendry, protože každá máme jenom jeden. Uvidíme. Ještě než akce začala, tak jsme si museli všechno připravit. Linda si připravovala kérky, já jsem si připravovala takhle MyProtein vzorky proteinu, aby holky mohly ochutnat a odníst si i vzoreček domů. Měli jsme na dveřích takovýhle plakát, aby nás každý mohl najít, a pak už začal workout. Cvičili jsme s holkama zadek a troufnu si říct, že to bylo docela intenzivní, a nakonec jsme si dali i břicho a protáhli jsme se. Potom jsme si udělali skupinovou fotku a holky moc děkuju. Dobrý, krásný. Děkuji, holky. Už máme po tréninku, holky už se koukají na oblečko, my s holkama ještě finišujeme a už to bude ready. A těším se, taká první akcička větší, nebo jakoby druhý workout, ale tohle je spojený právě s tím bazárkem, což si myslím, že je takhle fajn. Sephora nám tady zařídila balíčky, máme tady bubble tea od Matmat pro prvních 20 lidí, takže doufám, že to bude fajn. Doufám, že přijdou vůbec lidi. Aby to neskončilo, že tady budeme ve 20. Ale ne, vstali mi nějaký lidi, že určitě dorazí, takže doufám, že to všechno prodáme, protože jsme to dali za super ceny, aby jsme se prostě zbavili toho oblečení a tak. Takže vám ukážu, jak to bude probíhat, a večer už máme přespávačku yoga gang, takže se mega těším. Tady se maká. To je 120x40. Ukaž mi ty návrhy hezký. 120x40. Oh my god. A tu máš, to si dávám já, ne? Co si dávám? Co? Moc děkujeme Matmat, který nám přispěl takovýmhle super bubble tea. My to s holkama úplně milujeme, takže jsme byli nadšený. Klári, objasníš mi, co se dělá s těma Sephora taštičkama? Sephora taštičky, takže tombola. Když vyhraješ tombola, tak můžeš mít Sephora taštičku a jsou tam nejvíc cute minis. Oh, je yeah. Tam a beauty rare. Ona to umí úplně youtubersky. Báze, pak je tam, moment. Sleeping mask, Nardy, Laneš. To je nejlepší řasenka, všichni si ji kupte, je fakt dobrá, dělá kilometrový řasy. Už tady máme vzácné hosty. Pak tady máme paní večera. Večer jdeme na akcičku. A bereme si only cocktail dress a velký heels, tady od Lucky si koupím tyhle, hele. A ty jsou ale hezký, jako jo. Ty jsou jako ještě z Top Shopu, jako. Prostě tohle je must have. Takže pak nás uvidíte v plné kráse, teďka jako my tady máme takový provizor. Teď je to day. Přišlo strašně moc lidí a já vám všem chci poděkovat, protože to bylo úžasný. Se všema jsme pokecali, přišly moje kamarádky mě podpořit, takže jsem byla moc ráda a celkově atmosféra byla úžasná. Linda tetovala a stála tam na ní mega fronta. Ale to už jako by není moje. Tak co ta fronta jako? Oh yeah! Tak co jako? Dneska budeš tetovat ale do 9, holka. Všechno za stovku? Tak to bude, já to domů nevezu. Kromě toho, že se na nás přišli podívat i roztomilí pejsci, za náma přišli Nikos, Kevin a Tomáš. A Tomáš slavil narozeniny, takže bylo docela veselé. Je to moje přání Tak a máme po akci. Bylo to úžasný, bylo to hrozně fajn, přišlo vás strašně moc. Pokecali jsme, doufám, že jste si to užili. I workout byl skvělý, prodalo se dost věcí a zbytek já hodlám dát do azylového domu. Každopádně už jsem doma, teďka se rychle připravím a jdu na další akci, která je Sleepover s Yoga Gangem. Takže se mega těším, ráno nás čeká yoga brunch, takže jdeme se připravit do hotelu a úplně se těším, až se na takový relax. Jsme tady!
Jsme ve výtahu. Jsme tady, umírám, ale bude to super. Jsme úplně hotoví, ale těšíme se, že dáme relax. A jsme kolik? 401? Mám to je tady. 150 tisíc tašek. Nabalený. Počkej, kudy, tudy. Ty jsi jak nějaká star, ta taška? Já ukradnu ti tu tašku. A odejdu. Ježiši, tak to máme opět manželské lože. Ježiš, a my tady máme něco dobrýho. Já, my máme i tričko a dobrůdky. A jak paní Exnar, co já? Ale ty dortíky jako minula. Paní Exnar, no protože já jsem starší. Jo, paní tady 28. A já jsem ještě tady 11-letá skoro, ne, 22 minut. Jdu si dát sprchu rychlou, v 7 večeře, takže máme asi půl hodiny, to se dát jako dohromady a jdem na to, vezmu vás na véču. Tak já už jsem ready, vzala jsem si takhle outfitek, máme mít koktejl šik, takže se jsem musela takhle vyfiknout. Krásně takovýhle třpitivý botičky. A k tomu obyč šaty, sako, kobylku. A jdeme! What about Linda? Linda getting ready, jako jo, ještě. Já si připadám, jak jsme nějaký celebrity. Víš, jak jsme jako v hotelu. Tady. Je to do vlogu, jo. Řekneš nám dneska svoje pocity, jak se cítíš? Takže jak vidíte, Eliška mě super krásně namalovala, prostě je to úplně boží nejlepší a mám hroznej hlad. Takže prosím vás, už jdeme jíst. Já taky. Jdeme se najíst a bude to mega dobrý, že už jsem ten desert měla a na ten se nejvíc těším. Hej, a musíte se podívat, jak to tam je připravený, protože jamina, je to krásný. Wow! Klepe se mi ruka. Podívej se, jak to těm holkám sluší, jo? Pojďte se mi ukázat, holky. Tady jsi ty. A jsi vedle mě vůbec. Tady jsem já. Teďka už ahoj! Je to tady hezky. Lucie mašlunka miluju. Takže nebudeme jíst, jo? Takže prosím vás, až budete na degustační večeři, najeste se před. A nebo potom, ale lepší před, tak se vám líbí. Já vás tady moc vítám ještě jednou. Myslím si, že ta večeře, už jenom ten set tam mluví sám o sobě. Já jsem strašně ráda, že jste tady všichni s náma. A že si můžeme první sleepover užít tady v tom krásném hotelu. Takže my jsme se přesunuli kam? Do baru. Do baru. A je. Na pitíčko. A je. A je. A je. To do barne. Co máš ve tvaru diamantů? LED? Jo, diamantový normální. Tak to je mega hezky. Mají to vymazlený, no? Jsme rád fotoshooting, protože tady je to celý prostě úplně krásně fotogenický a jsou tady takové krásné sedačky a tak, takže krásné. Ještě nám dělám čajíček na dobrou noc, koupila jsem si takhle sleep čaj, takže čaj pro Lindu. No řekni, co jsi dala na dobrou noc. No, to jsme si dali ty CBD bombonky. A já jsem si teda takhle, já jsem si dala jeden drink a jsem taková docela cinklá, jako po něm. Doporučená drink dát jeden hodinek každý 6 hodin. To jsme tady dostali jako dáreček a zase jsme si dva bombonky, takže doufám, že budeme spát jak miminka. Jdeme se odlíčit a dle odličovač. Hele, a ono to taky úplně rozpustí ten make-up, ne? No, tak já jo. To rozpustí mě. Linda se skoro vůbec nemaluje. A já se oproti ní cítím, když se mega maluju, přitom se maluju jako basic, víš, úplně. Hele, já vypadám. A já Halloween make-up. Opravdu otřesný. Dobré ránko. Dobré ránko, paní. My už máme takovýhle poštářky pod očima, oni moc nejsou vidět.
ale to mám z korejský kosmetiky. Top. A jdem se refreshnout, jdem udělat nějaký fotky, potřebuji natočit nějaký videa a v 9 nás čeká yoga. Takže se těším. Už jsme ready, máme všechno nafoceno, jak jsme potřebovali a máme nový trička. Ukážu vám. Tudu. Krásný. 8:38. Teďka až máme 20 minut. To jsem vám říkala před 10 minutami, co mě půl hodiny. Ale už mám hlad teda, protože jsme stávali v 7. Tak takovéhle občerstvení. Tak co, jsi ready na lekci? I am ready, never read more ready before. Nebo jak se to říká, to jsem to úplně zkazila. Nevadí, to tam dá, to se neboj. Prostě dej to tam. Já mám hlad, ty vole, že jsi budu protahovat. Forget everything what happened before. Relax your face complete. Jak se nám to líbilo? Myslím si, že hezký. Jdem dělat group fotku na schodě. Všichni jsou v černým a mají ty trička, je to hezký úplně. No my už jsme po snídani, už jsme se zbalili, nejradši bychom tady zůstali, protože tady je fakt hezký a snídaně byla top. Každopádně to bylo všechno k dnešnímu videu, jestli vám to líbilo, dejte like, komentář a nezapomeňte mě tady sledovat, protože za chvilku hitneme 10 000 subscribers a to je úplně masakr, takže děkuju. A samozřejmě z mě sledujte i na Instagramu. Tak čau!